Lidi, dneska jsme tady na jednom takovém letu simulátoru, jmenuje se to Jumbo Jet Flight Simulator. Dneska budeme dělat první část, pojďme Airbus A310 a pak tady bude Boeing 7, Lockheed 11300, a tak. Takže jdeme zkusit první a uvidíme, jak to bude. Připravte se na vzlet té klapky. Takové klapky už jsem nepoužíval. Von té brzdy. Zobrazit letové informace. Takže 158 km máme jako vzlet. A já půjdu nějakých 200. Nebo víš co, zvedneme to teď. Aha. Takže my to musíme takhle zvednout. Zatáhnout podvozek. Zatáhněte klapky. Jo. Jdete kolem 30 sekund. No, dobře. No dobře. Takže jsme to zvládli. První se mám za sebou výbušný náklad. Krásně, tak co to bude? Pomocí autopilotu vstoupí za 15 000 slot. Dobře. Autopilot. A kolik? Na 15 000. Aha. Já jsem si chtěla jako počkat, nebo počkat. Už to jsou pán nahoru za chvíli. Ježiši Maria! China Airlines je ještě 6. Normálně. Zachraňte to, zachraňte to. Bank angle. Zkusím přistát. To byla rychlá mise. To bylo nejlepší úplně. Chci později a jdeme. Připravte se na přistání. Jo, tak teďka budeme zkoušet přistání. To je ještě trošku jednoduchý. No, dobře. Proletět body na trase a přistát na dráze. Kde je joystick? Nasaďte klapky na C. Jedeme 205. To je jako teďka podvozek nebo co? No já to tak vytahovám jako dřív, takže... Co to bylo za druhou misi, ježiši? Jsme měli za 15 000 stop a to pak vybouchlo u zadního letadla normálně A310, ježiště, to je jaký death chamber nebo co? 100. Pojďme ještě rychleji. Já musím prostě zkusit přistát, je to dvouranvejová trať a uvidíme. Teď já jedu 220. No tak, to teda nevím. Nejlepší přistání, když je Ryanair normálně. Tak, ale teďka jako no. To byl Ryanair normálně. Ale ještě jsme to zvládli, ještě musíme jít za taxi. Dobře, takže jsme to dali. Tady je ten čas. A to chci nechat. Přistál úspěšné, dobře. Tak jo. Půlnoční běh. Tak si přistávací dráhu a vzlet. Tam na čtvrtku. Odbočit vpravo. Vyrovnejte se s dráhou. To jako nemusím.
zvlád a jedu. Tokyo Drift, ježiši. Tak já ještě tady takhle zpomalím. Ale nebo jako moc nebo. Už musím zlet. Dobře. Kam mám letět? Letá Waypoint Romeo. Dobře. Romeo November Delta. 210. Já nevím vůbec, proč ty klapky máme furt. No. Jako to ležíš takhle. A počkám si chvíli. Trasový bod dosažen. Prozkoumat mapu. Jo, takže my jsme letěli sem, jaká runway. Tak. Jo, tak mě to napadlo. To je? To je jedno. Navigace po trasových bodech dokončena. Teď jsme letěli tím. Tím vedle. Ohodnili sestup, takže poslední. Přistáň na Downtown. Downtown Airport, ježiš. To je rychlost přistání letadla 190. Engine one fire. Nejlepší alarm. Engine fire. Stěžte výkon motoru 2. Aby to název hořelo, ježiši. A už teď explozuje správné motoru. Proveďte, musíme přistání letiště Downtown. Co to je za let, ježiši? Jsou úplně nějakých Czech Airlines, nebo co to je? Už točíme okolo 8 minut, takže... No tak jako... Brzy je budu jako dávat, to je ještě nesmysl. Když to letí jako úplně to. Ale trošku hoří. Je tam jako spíš kouř u druhého motoru. Já nevím, jak poletím o Paříži, ježiši, na konci června. Ježiši, Air France normálně, Air France, ježiši, nebezpečná airline, jak asi poletíme. Takže musím zkusit. Přistát. Proč jdeme dolů? Už to zvládnem. Jedeme 182 km. Což ještě o 10 kiláků ještě rychlejc. A teďka to zpomalím radši. Nasaďte spoilery. Ty kráp, co to? Co to bylo? No neovládáme trošku směrovka, ale to je jedno. Jsme přistání úspěšné. Jsme museli jít asi někam jinam, že jo? Asi jo. No dobře, takže jsme to dokončili právě. Já to nechci. Tak jo, takže teďka pojetíme Boeing 747. Plánovaný let. Jdeme na to. Pak ještě bude druhá část asi večer, takže můžete se ještě těšit. Pravidelný let do Bayfield. Do ještě Bayfieldu. No dobře. Snížení tahu motoru snížíte rychlost. No a nechci s tím nic dělat. Normálně. No co je snížení tah? Co je snížení tah? Nevím. Je to trošku zatáčí. Jsme na 2000 stop. A jestli ho zvládneme jako v nějakém blbým princesi Juliana, ježiši. To jsou takový ty malý přestávačky. Jako.
Takže spoilery radši. Aha. Aha. Tak vůbec nevím. Takže musím zkusit přistát. Motor je nechal úplně, nevím, a on je všechno zaplo, tak aby jsme zpomalili úplně na runway číslo, na runway číslo 7. Ty kráso. Čipi, čapa, rubíru. Motor. To zpomalit. Akorát, že jsem mnou dal. Že já to vůbec jako nepamatuju. Ale já mám ještě si rychle ještě o 10 jáku a jak se to může stát takhle. A to nezarozumím. Přistát a vzletnout. Nevím, jestli bude poslední mise na první část, ale uvidíme. Přistát na downtown. Jo, tak to bude asi poslední, tak to bude ještě jako na dlouho. Spíš, takže to už asi bude poslední, dámy a pánové. Nic se neděje, jo? Má přistát až na tom pravém runway, což jako no. Takže klapky. Jede 234. Jak by vypadá spoilery, to bude asi zase říkat stol nebo co? Aha, jo, když jsme takové rychlosti, tak asi jako to stol neřekne, takže no. Takže takový si třpelem brzdu. Teď. A bacha na hory, které jsou tady okolo letiště. A kde je vůbec park nebo co? Jako parking, jako parkoviště, kde to je? Tak to byla asi poslední část. Ne, poslední jako první, já jsem se splet. Zpomalte! Podvozek. Vysunout. Tak to nevypadá. Na přistání. Ty vole. Jedeme trošku dolů. Rihanna! No, tak to je ještě. Zpomal. Dobrý. Trošku naplno. Ještě trošku zešíme. Přistál na downtown. Nevím, na co by takhle řekla věž. Aha, takže to je ještě pokračování, takže jedem. No, tak asi ještě pokračujeme na vzlet z downtownu. Vlastně klapky. Už jdeme. Přistání a vzlet dokončen. Takže to už je všechno, dámy a pánové. No, počkat, tak já si ještě tady počkám na reklamu. Takže to už je všechno na první část. Tohle z toho Jumbo Jet Flight Simulator. Pak budeme ještě pokračovat na druhém části, kde my čekáme ještě tam naše letadlo Lockheed EL 1011 Tristar. No, takže zatím se mějte, takže na viděnou, ahoj.